No, tady vidím, tak to chválí a takhle otevřel. No, myslím, že jsme to trošičku podmátli moc. Když jdeme do dalších splátek, ten průmově víc. Děkujeme. Co to jsou pardubická posádka, to bude taky velice svýho. To na finále se přišlo. No, tady až šesté číslo. No, budou možná rozhodnout celou dobeci Bajerovi, které se na trati Matouš a Alba.